Pane Lukavský, jaký je váš vztah k básníku Jaroslavu Seifertu? Chtělo by to vyznání, víte, ale člověk není tak pohotový, aby našel všechna ta slova, kterými by vyjádřil ten vztah. Jaroslava Seiferta jsem si nesmírně vážil, jako básníka jsem ho miloval. Rád jsem jeho verše i recitoval, ale stávalo se mi, protože Jaroslav Seifert se recituje tak nádherně a mluví tak, řekl bych, prostě a od srdce, že na mě, když se rozdělovala poezie, spíš vybily takové texty složitější, takže na mě vybil často Vladimír Holan. Nicméně jsem nesmírně šťasten z několika věcí. Za prvé, že mám od Jaroslava Seiferta tu poslední sbírku Býti básníkem, kterou mi poslal s osobním věnováním, to se byl nesmírně šťastný. A že jsem se s ním osobně setkal v těch pohnutých dnech v 68. roce, kdy se scházely svazy a kdy ve svazu spisovatelů bylo takové setkání, tedy zástupců všech svazů, přišel tam Jaroslav Seifert. Pamatuji si naprosto přesně, jak jsme vcházeli a on, protože nebyl zdravotně úplně v pořádku, seděl na židli a prakticky jsme všichni, řekl bych, takřka defilovali kolem něj, vítali jsme se s ním. Víte, a já nevím, co mě to napadlo, ale v té chvíli, kdy jsme navíc byli všichni nesmírně pohnuti, mě najednou přišlo projevit mu tu hlubokou úctu, tak jak jsem v dětství byl k tomu veden a políbil jsem mu ruku. A on tak se až takřka zapířil, ale pochopil, že to není ode mě jaksi nějaký akt podlézavosti nebo přehnaného něčeho. Bylo to ode mě upřímné. Tam jsme se spolu setkali a jsou to takové ty dvě věci, které pro mě jsou jako takové perličky, které uchovávám v klenotnici své paměti. Z dnešního pořadu, kdy jste spolu s Jaroslavou Adamovou recitoval výběr veršů Jaroslava Seiferta, mělo publikum velikou radost. Které z jeho veršů z dnešní nabídky vám byly nejbližší, co se vám dobře recitovalo a je to vašemu naturelu, vašemu cítění blízké? Já pochopitelně ty verše o mamince, o tatínkovi a ty jsem nejednou někde recitoval velice rád. Samozřejmě nesmírně rád jsem měl báseň o řípu, kterou jsem taky rád tedy uváděl. A tady, kdybych měl jaksi vysloveně vybrat báseň, jejíž verše mě takřka tedy vrostly do srdce. Jsou to verše, které, když jsem sám kdysi ve Viole dělal takové jubilejní ohlédnutí za svou minulostí, pověsil jsem si dozadu, tedy na ten závěs, taková zvětšená vyznání básnická. Měl jsem tam Vladimíra Holana a měl jsem tam Jaroslava Seiferta. A z Jaroslava Seiferta jsem tam měl pobídku, kterou jsem kdysi i já tak přijal, řekl bych, za svou, za vlastní. Nesmírně rád jsem ji také tlumočil, když u té zdi slyšel tu radu: jdi, budeš očarován, zpívej, máš komu a nelži. Šel jsem a nelhal.